Zářivka 8W napájená zero voltage switch driverem. Napájím to olověným akumulátorem 7 Ah, odebírá to asi 1,5 A a zářivka svítí poměrně kvalitně a stabilně. Ukážu ještě se zhasnutým osvětlením. A vidíte, že zářivka opět svítí hezky. Nyní zde už mám zářivku, která má něco přes 50W. To už jsem postavil, protože je hodně dlouhá. A z olověného akumulátoru to odebírá opět něco kolem té 1 A. A svítí taky poměrně stabilně a řekl bych na svůj maximální jas, na který je stavěna. Když se zapojí na předřadník, tak svítí podobně.